Ready, ready. Lady, Roxy, lady, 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 honem, lady. No, hledej, Roxy, hledej, je tam, myšička, hledej, hledej, Roxy, hledej, hledej, hledej. No, hledej, hledej. No, výborně. No hledej, hledej. Hledej, Roxy, hledej, hledej. Hledej, hledej, Roxy, hledej, hledej. Kačky, kačky, Roxy, vydrž. Ej! Roxy! Vylez tam a... Hledej, hledej, honem hledej. Hledej. No hledej, Roxy, hledej. Danišu, Roxy, Daniš, pojď sem, ke mně, pojď onem.
No tak, šikulka moja. Sedni. Sedni. Ty to umíš. Sedni. Roné. Tak, to je ano. Výborně, ano. Fuj. Dobrý je to. Jdeme. Roxy, Roné, pojď. Roxy, jdeme. Roxy, jdeme. Jdeme, pojď. Tak jdem sami. A už je tady. No jo. Chytrá. Roxy! A je tam zpátky. A už běží. A zase ne, ne, ona je vychcaná. Tak. Však ona přijde. My jdeme dál, ona přijde. A už je tady. Roxy, ke mně. Výborně, ano, šikula moja, sedni. To je ono, lehnout. Tak, šikulko, no. Výborně, Roxy, volno. Roxy, tady jdem.